Rád bych se ještě vyjádřil k nové informaci, a to k tomu, že bylo podáno podle médií, a já věřím, že ta informace je pravdivá, trestní oznámení na Radka Johna, to v souvislosti s jeho činností ve společnosti Ora Print a dalšími. Já myslím, že tady se dostáváme opět na křižovatku. Buď půjdeme cestou, kterou avizovali všechny strany nejen před volbami, ale i po volbách, a nejvíce prohlášení o politické kultuře tady jsme slýchali právě od strany Věci veřejné, anebo půjdeme zpět. Půjdeme do doby, kdy tady byla kauza místopředsedy vlády Jiřího Čunka. Pan John si pravděpodobně zahraje onu roli pana Čunka a bude záležet na tom a na něm, jak se zachová. Já bych rád jej vyzval, pokud nechce zpochybnit nezávislost onoho vyšetřování, které pravděpodobně tuto věc bude provázet, pokud policie celou tu věc hned v zárodku nezastaví. Tak, aby Radek John přestal s čistkami u policie, aby přestal s personálními změnami, a myslím, že pokud by Radek John v tuto chvíli rozhodl o odchodu policejního prezidenta a nahrazení, jak sám řekl, svým člověkem, tak pak podle mého názoru ta obava o to, že to vyšetřování už nebude nezávislé, je na místě. Já bych proto jej chtěl vyzvat, protože ta situace s podaným trestním oznámením je skutečně nová, aby tyto personální změny v policii do doby, než bude jasně rozhodnuto o osudu tohoto trestního oznámení, zastavil. Trestní oznámení samo o sobě neznamená, že někdo se něčeho dopustil, ale myslím, že v případu právě pana Čunka, který možná je v něčem podobný právě tomuto případu, který nás čeká s Radkem Johnem, je velké memento, a já doufám, že se nebudeme vracet zpět a že i pan John pochopí, že v tuto chvíli jakékoliv změny v policii budou znamenat jediné: pochybnosti o nezávislosti vyšetřování i jeho samotného jako ministra vnitra. Děkuji.